Jste tady někde? Dobrý den. Ale dobrý den. Já vás zdravím, těším mě. Dobrý Tomáš den, Arsa. Těší mě, Walterová. Jak se máte? Děkuji, jde to. Jsem moc rád, že jste za náma přišla do salonu na proměnu a budeme si spolu povídat nahoru. Ano. Chcete si odložit do šatny? Ne, ne, děkuji, já dobře. Se zatím nechám. Dobře, vy jste taková veselá, to je dobře, to se budeme mít dneska hezky. Tak jo, a něco pití vám nabídnu? Já ani ne, zatím. Zatím, tak potom si když tak řekněte a dáme vám cokoliv budete chtít, jo? Tak pojďte za mnou. Aničko, řekněte mi, co vás ke mně přivádí. Co mě za vámi přivádí? Ano. Rozhodně očekávám, že mi řeknete, jak se o sebe starat jako k lepšímu. Mm-hmm. Ať už to je péče o pleť, vlasy, vlastně oblíkání. Nějaký. Vy jste teď zmínila to oblíkání, teda ten styl, tak opatrně. Tak jaký máte styl oblíkání? Jak přemýšlíte třeba nad věcma? Jak se o sebe zajímáte, co se týče oblečení? Snažím se si to sladit, ale jako přeci jenom... To je jenom pro můj pocit, nevím, jestli to je správný, jestli barvy k sobě, nebo jako prostě... Tak takhle, jak jste oblečená, jak jste vlastně za námi přišla, tak v tom se cítíte dobře, takhle chodíte nejčastěji. Tak ano, nějak. Taková ta sportovní ležérnost. Mm-hmm. Co barvy? Vidím, že máte jako hnědou, žlutou, takový spíš jako zemitý. Zelenou, ano, zemitý přesně barvy. Tak. Je to tak? Ano. Žádná extravagance, ne. Výrazný barvy nenosíte vůbec? Ne, v žádném případě ne. A je to proto, že se těch barev bojíte, nebo se v tom necítíte dobře? Pravdou je, že spíš se bojím těch barev, no. Takže byste třeba byla ráda, kdyby vám někdo poradil. Je to tak? Určitě. Tak dobře. Souhlasím s vámi. Co make-up? Jak se staráte, nebo takhle, ani ne make-up, celkově jak se staráte o váš obličej, o vaší pleť? Popravdě řečeno, já se moc nelíčím. Mm-hmm. Obočí. Obočí mi nenarostlo, takže to si stínu, jo? Mm-hmm. Jsem tam někde řasenku, tím končím. A měla jste to tak vždy i v mládí? Ano. Ano. Bez té řasenky. Bez té řasenky. Ještě dokonce. Co vlasy? Protože mám vlnitý vlasy, jsou takový nestabilní a nepoužívám lak na vlasy, nepoužívám tužidlo, používám citronovou vodu, splachuju octovou vodu. Ano, slyšíte dobře. Počkejte, tak to mi vysvětlete. No. Citronová voda, octová voda ve vlasech. Ano, takže octovou vodu si dělám na poslední spláchnutí kvůli lesku. Citronovou vodu používám pro vlastně stužení, náhražka za lak. Poněče, já si myslím, že mám problémovou jako pokožku. A i když si barvím vlasy, což je vidět... Sama se teda barvíte? Všechno sama. Mm-hmm. A tak jako prostě... Chci být četrnější, no. Aby to bylo... Mám jich už míň dost. Takže vy to máte všechno takovým tím stylem udělej si sám. Ano. Barva, střih, ano. Šampon, tužidlo, všechno si vyrábíte. To ne. To jako, co se týče šamponu a kondicionéru a mám takovou výživu, to teda děkuju mým zlatíčku, to je moje dcera, tak ta mi kupuje prostě, je to celý seskupení v troj takovej. Jako. Nějaký balení. To je, ano. A to je profesionální. Teď, kdybyste si mohla vybrat účes, jiný než máte na sobě, jaký by to byl? Já bych se klidně jako vám odevzdala úplně a nechala to na vás, poněvadž to je to, co nevím. A teď si představte, že když to teda necháte úplně na mě a já budu mít třeba nějakou náladu vám udělat něco bláznivého, udělám vám třeba zelený vlasy nakrátko, protože řekla jste cokoliv. Aha, to máte pravdu, tak ne cokoliv, beru zpět, ne cokoliv. Tak, vidíte? Rozhodně ne úplně krátký vlasy, poněvadž jak je mám vlnitý, tak to mám úplně NG loupat. Takže někam takhle, no, prostě.
prostě. Po ty uši aspoň, no. Mm-hmm. A barvu? Tak něco. Spíš světlejší než tmavší. Spíš se cítíte ve světlejších ano. ocích. Tak já jsem byla blondýna celý život. Mm-hmm. Ty jsi... Co máte ráda v životě? Co děláte ve svém volném čase? Ve svém volném čase chodím do divadelního souboru. Hrajete? Seniorskýho. Mm-hmm. Co jste hrála to... naposledy zajímavého? A naposledy jsme dělali takovou trampskou hru. Mm-hmm. My tam máme písničky, proložený písničkami a tancem. Takže Vražda v Šantánu, teďkon, jak říkám, o tom Potlachu, vlastně Potlach se to dřív jmenovalo. Mm-hmm. Tak takovýhle hry, kde to není jenom činohra, mluvený slovo, ale jsou tam písničky a tanečky. Takže a to je seniorský soubor. Mm-hmm. 55 plus. Aničko, vy jste taková veselá, veselá kopa. Jste taková stále, nebo byla jste i celý život? Tak snažím se o to. Byla jsem určitě jako bavič třídy. Mm-hmm. Odmala to, ale tak samozřejmě pokaždý to veselý nebylo, že ty peripetie tím životem nějaký nastaly. Například před 10 lety jsem skolabovala, mm-hmm. kdy my zjistili zrychlenou arytmii s vynecháváním srdce. Takže do 4 neděl mi v motorské nemocnici operovali kardiostimulátor. Mm-hmm. Tam se zase udělali nějaký, že se mi začaly ucpávat cévy, pak klouby prostě. Takže jako, no, sešlo se i takový jako věci, že... Trápí vás jakoby zdraví, nebo teď už je to lepší? No, tento rok, 2. července mi vyměnili po 10 letech novej, mm-hmm. takže snad zase mi to dodá prostě takový ten elán a to. Cítíte se dobře? Cítím se dobře teďko, no. Takže jsem si právě chtěla dopřát tu proměnu u vás, mm-hmm. ve vašem studiu a to mi to zase ještě jako ještě vás udělá to veselější. Hodí vej. Ano. No, dobře. Tak jo, já vám moc děkuji. Já si myslím, že nějaký obrázek o vás mám, který předám mým kolegyním. My si budeme spolu povídat vlastně o vás, co bychom vám mohli vytvořit na míru, aby ta proměna, aby se vám líbila, aby se líbila nám a všichni, aby jsme byli spokojení. Takže já vám prozatím děkuju a můžeme se přesunout na začátek proměny. Já pak poděkuju vás za proměnu. Soutěžte s televizí Barrandov a cestovní kanceláří Fantasy Travel o zájezd v hodnotě 40 000 korun. Napište nám, který příběh s proměnou v pořadu Tomáš Arsov v akci se vám v tomto měsíci nejvíc líbil a proč. Své odpovědi zasílejte na adresy, které vidíte na obrazovce. Každý měsíc vybereme jednoho výherce. Úplná pravidla včetně adres naleznete na www.barrandov.tv. Aničko, vítejte tady u nás. Dobrý den. Dobrý den. Jsem Alena, těší mě moc. Aněna Valterová, dobrý den. Pojďte takhle se hezky postavit, ať na vás ano. vidíme. Tohle je naše kosmetička Alča a bude se o vás teď starat, tím vlastně bude začínat celá ta proměna a budete probírat problematiku pleti, jak se o sebe starat, co je důležité používat, čemu se vyvarovat. A veškeré informace, které vás budou zajímat, můžete spolu probrat, budete tady sami. A hlavně, abyste si to užila a odpočinula. Já vám děkuji, určitě. Taky děkuji. Mějte se zatím hezky, uvidíme se později. Odpočiňte si. Děkuji. Chodila jste, nebo chodíte na kosmetiku? Nikdy jste nebyla? Nebyla jsem nikdy na kosmetiku. Tak já vás poprosím, abyste si odlučila to triko, lehla si na lehátko a pak budeme pracovat. Já se na to těším. Děkuji. Já jsem momentálně rozvedená už nějakou dobu a třeba by se i nějakej, když mě uvidí v televizi, pán našel, kterým bych se zalíbila po té proměně, to by bylo fajn taky. Já vám dneska ukážu, jak by si se měla správně odličovat. Začneme očním okolí. Já se vás zeptám, používáte něco na oční okolí, na odličování? Ano, používám dvoufázový olej, ano, s krpou.
a dáváte si na tamponky a přiložíte tamponky. Na oči. Tamponky, ano, ano, přesně. Nevytahujte si tu kůži kolem, jenom si to hezky takhle pomačkáte, jo? Čili není dobrý, abyste si moc vytahovala tu pleť kolem toho. No a my teďko přejdeme na mlíčko. Je to lepší dávat na ruku, ano, to mlíčko, než na tamponky. Pak ho máme všude a na pleti skoro není nic, takže asi takovýhle množství, jestli vidíte. Ano, vidíte. Tak asi trošku rozetřít v ruce a naníst. Nanete si ho na obličej. A hezky si budete kroužkovat. Vlastně si každý večer takhle hezky promasírujete tu pleť. Mlíčko se dostane všude, kam je potřeba a má tam čas rozpustit všechny ty nečistoty, co jsme nazbírali přes den. Namočenýma tamponkama to hezky stáhnete všechno, to třeba a umyjete si pod tekoucí vodou bez mýdla. Jo? Mm-hmm. Posušíte, měla byste použít pleťovou vodu na dočištění a potom si namazat oční okolí krémem a krém na noc. A to by bylo mělo být večerní čištění pleti. Takhle by mělo vypadat. Mm-hmm. Zatímco se Anička nechá hýčkat v rukou kosmetičky, Tomáš se svým týmem svolal bojovou poradu. Ahoj Simčo, ahoj Hanko. Ahoj. Do dnešního dílu za náma přišla paní Anna. Jak můžete vidět vlastně zde na obrázku, tak je to dáma, která má svůj styl. Za mě, co si o ní myslím po tom, co jsme spolu vlastně mluvili krátce, tak ona svůj styl má, má ráda ty zemitý barvy, ráda chodí do přírody, odpočine si tam. Je taková, já jsem to nazval udělej si sám. Ona se sama barví, sama stříhá, vyrábí si nějaký octy a citrony na vlasy. A moc právě o tu pleť se ani nestará, takže za mě trošku nevím, chtěl jsem se poradit s vámi vůbec, kterým směrem se touto proměnou udat. Za mě je to názor takový, že by jsme to měli jenom učesat tak, jak to je, protože ona se v tom bude cítit dobře. Bál bych se jakýchkoliv výrazných změn, aby to na ní vůbec vypadalo dobře, aby se v tom cítila. Takže zkuste odhadnout podle těch fotek, co si myslíte vy, že by bylo dobré na ní udělat. Já osobně si myslím, jak jsi zmiňoval tu hnědou a že má ráda ty zemitý barvy, tak já bych jí v tom držela i v tom oblečení, jelikož i z obrázku jde dost cítit, že paní je dost svá a že tam nebude úplně ten zásah jednoduchý, když nechápu, proč se teda přihlašoval do soutěže, kde je prostě změna podstatou, ale já si myslím, že něco vymyslím. Nebo dobře, celkově i s váma vymyslím. No. Co myslíš, Hani, ty? No tak u paní Aničky vlastně vidím, že opravdu ty pytle pod těma očima jsou dost velké, takže musíme rozhodně projasnit pod očima a nemáme tady žádné obočí, takže musíme zapracovat na obočí. To jsi zmínila správně, protože mi řekla, že jí neroste, že se ho musí dokreslovat, takže správně si na to koukla, že to obočí nemá, takže tam bych se na to zaměřil, ale ty teda zůstaneš v těch zemitých barvách něco hnědýho, přírodní možná, styl. No, něco takového přírodního, asi bych jí moc jako ona mi řekla, nedávala fialovou a tady tyhle věci. Mm-hmm. Ona mi řekla, že má ty vlasy kudrnatý, že se jí vlní. A mně se to jako líbí. Tady je zase problém ten, co už jsme tady měli několikrát, že když mají ty vlasy vlnitý a kudrnatý a začnou si to narovnávat, tak se z toho stane tohle takovej skrepatilej, chlupatý koberec. A to prostě nevypadá dobře, tak přemýšlím, jestli nechat vlnitou nějaký zajímavý mikádo trošku a barevně asi bych zůstal. Vždycky byla blondětá, to si pamatuju, že mi řekla, že vždy byla blondýnou nebo ve světlejší. Taky blondýnou, nebo jí tam dáš něco zajímavějšího. Ona mi řekla, že to nechá na mě, takže já jí tam můžu dát klidně zelenou, že jo, když se rozhodnu, ale máš volnou ruku. Mám volnou ruku. Hele, nevím, ještě musím popřemýšlet, opravdu tady nevím, nedokážu říct, že takhle super bude vypadat. Tady to bude oříšek, si myslím, s paní. To už jde vidět podle fotografií, že to nebude jednoduchý. Ona je hodně, řekl bych, silná osobnost a bude to trošku takovej... Bude nám do toho mluvit. Challenge náš, jako kdo z nás vyhraje, jestli ona nebo my. Takže myslím si, že to bude zajímavý. My jsme tři, ona jedna. Necháme se prostě překvapit. Překvapíme i lidi, co jsme vymysleli. To bude bojovka, tak jdem na to. Děkuju.
Dobrý den, Aničko, vítám vás tady v módním koutku. Než začneme cokoliv vybírat k finálnímu outfitu, mě by zajímalo, jaký druh oblečení máte ráda, co by, čemu se nebráníte, nebo jestli mě necháte volnou ruku, co naopak, kde ráda nakupujete a podobné věci. Dobrý den, no tak jako jsem spíš sportovnějiš založená. A to z jakého důvodu? Protože... Je to pro mě pohodlnější. Ale byte elegantní a pohodlná, jde taky. Podívejte se na mě, já jsem ale jako sportovní ležernost. Například moje ikona taková je Chantal Poin. Ano. Takže mám ráda tenhle styl oblíkání. Mám ráda spíš podzimní barvy, což je láhvově zelená, hnědá, oranžová. Těmto barvám se nebráním. Jako. A kde nakupuju, byla vaše otázka. Hrozně ráda chodím po Sekáči, přiznám. To je zajímavý, tam taky nakoupíte zajímavý kousky. Určitě. Ty anglický uvazovkách jsou úžasný. Úžasný. A k dnešní proměně, mě by zajímalo, jaká byste chtěla být dnes? Jo? Nebo jako máte i, nevím, co jste říkala Tomášovi, nebo tady tyhle věci. Mě zajímalo, jaký barvy vlasů, nebo co by se vám líbilo, tak, abych já vás mohla oblíknout. Mně osobně by se na vás líbily šaty, nějaký lodičky, nebo balerínky, nebo případně vysoký kozečky, aby vám to bylo pohodlný. Nebo taková ta italská móda. Mně by se právě líbilo něco takového, co by vám potrhlo tu ženskost, jelikož vidím, máte super postavu, tak nevím, proč se zahalujete do takových volnějších věcí, i když je to pohodlný, ale pohodlný může být i hezký a čistý. To bezesporu, tak určitě bych přijala váš návrh italský módy, teda, ale s výjimkou teda kecek. Ty nemáte jako ráda určitě? Ne, to neuznávám. Já mě by se ani k vám nelíbilo, protože vidím, že máte nějaký kozačky na podpatku, takže máte ráda, jakože když nosíte tu postavu na těch podpacích a podobné věci. Člověk je takový zpříjmenější. No. Teď vidím, že máte nějaký tady doplňky, to je hezký, ano, takový děkuji. Jako přírodní, jo. Do té hnědý barvy, což je tady i ten kabát. No tak ten zrovna je úžasný, teda to musím říct. Ten by se mi zrovna líbil. Třeba ten si myslím, ten že by vám strašně slušel. I s nějakýma šatama, nějaký třeba kozačky. Vy byste mohla klidně ukázat i ty vaše krásné nohy, co máte. A nestydět se za to dát punčešky, nějaký podpatky, sukínku, šaty a k tomu tenhle kabát. K tomu, jak máte ráda ty doplňky, klidně bych dala nějaký i čepice. Tomu bych si taky nebránila. V pozdějším samozřejmě teď máme podzim, takže teď ještě čepice ne, ale nějaký ty rádiovky taky by nebyly od věci. Nosíte? Mám všechny barvy, kromě fialové. Bytostně nesnáším jednu jedinou barvu, to je fialová. Takže tohle nebrat. Ne, ale jinak to, co jste všechno prozmínila, tak velmi ráda. A je něco, jako s čím byste chtěla třeba poradit? V čem se třeba fakt necítíte? Určitě jste přišla tady sem do téhle soutěže, protože jste si řekla, něco chci změnit. Ano, jako. Určitě. Určitě si nechám poradit spíš, jako ani ne na denní nošení, ale když jdu do společnosti. V tom teda jsem taková nejistá a ráda si nechám poradit prostě, jestli volnější střih nebo vypasovanější. Volánky jsem neskoušela, ale říkám, to klidně nechám na vás. A volánky by vám klidně šly. Já si myslím, že více v těchto partiích bych se určitě nebrala i na takový ty nabírané rukávy, nebo volánkový teďka jsou v módě i takový ty mikiny třeba, nějaký kalhoty a volánkový, ale vy jste říkala do společnosti a volánkový rukávy. Ale teď jsou ty košile, klidně vysoký kalhoty, vy si to můžete dovolit. A nějaký volánkový košile a to by bylo fakt hezký, ale určitě to probereme a uvidíme, co vám dáme. Abyste vy i já byla spokojená se svojí prací. Určitě ženy i v jejím věku, s její typem postavy, bych doporučovala, aby se nebály nosit sukně, ukázaly nohy, dokud ještě můžou, dokud ještě slouží a mají ten dar, že vlastně nejsou nějak nemocný, tak ať je ukážou. A nebojí se experimentovat. Spíš bych se vyvarovala těm vzorům, ale stačí nějaký jednoduchý barvy, hezký, aby jim to potrhlo ten věk. Stylistka Simona tyto kousky vybrala v obchodním domě Desired. Tak, pojďme přistoupit tedy na ty vlasy. Co s vámi budu provádět? Potřebuji od vás trošku pomoct, protože
Úplně si nechci vás moc měnit, úplně diametrálně v něco jiného, ale chci, aby ty vlasy vypadaly trošku líp. Vadí mi to, jak je to takový přesušený, ale to je asi vzhledem k tomu, že se barvíte sama doma normální, protože to domácí barvení způsobuje, že ty vlasy jsou opravdu krepatý, suchý, akord u těch světlých odstínů. Já spíš u vás bych ani neměnil moc tu barvu, zůstal bych u té barvy podobný, co máte, protože nevadí mi to na vás a vy, jak jste říkala, že ráda chodíte do přírody, máte ráda ty přírodní i odstíny na sobě zemitý, takže bych u toho zůstal, vám to sluší, vypadá to dobře, ale udělal bych lepší ten střih, aby to bylo víc takový svěží, modernější a mělo to šmrnc, bude to vypadat dobře. Souhlasíte? Souhlasím. Dobře. Ty vlasy v té spodní části se vám moc krásně kroutí. Máte opravdu moc hezký ty prstínky a vypadá to hezky. Tohle nahoře, to je asi po těch barvách, to vidíte, jak to je spálený. Tak pokusím se s tím udělat něco, aby to vypadalo lépe. Ještě, vy to nosíte takhle rozdělené na prostředek, na tu pěšinku? No, víceméně. Asi spíš z toho uděláme jako nějakou patku. Dcera taky říká patce. Je to lepší, vypadá to líp. Dobře, tak jo, takže já si to jdu namíchat. Nechte se překvapit. Nechám. V dnešní době jsou trendy a jsou vyhlášeny jako modní věc, kudrnaté vlasy, vlnité vlasy. A měly by tak zůstat na těch lidech. Pokud si ty lidi ty vlasy narovnávají a neprofesionálně, pak si je zbytečně ničí a nevypadá to hezky. Vždy je lepší mít na hlavě hezké a zdravé kudrnaté vlasy, než mít na hlavě nepovedenou slámu. Nebylo to moc dlouhé? Nebylo v pohodě. Já jsem si mezi tím něco vybrala. Myslíte, Tomáši, tady to, že takhle dopadnu? Ne, na to zapomeňte. Nic takového na hlavě mít nemůžete. Dobrá. To je moc tmavý na vás. Dobrá. Tak, teďkon seďte v klidu. Jdeme na to. Tak, před operací. Ne, operace to nebude. Teda, aspoň vás to nebude bolet, takhle. Tak, jste mě teda uklidnila. Tak, pojďte mi vyprávět o tom, co ráda děláte ve volném čase. Svůj volný čas trávím na zkouškách a na vystoupeních v seniorském divadelním souboru. To jste zmiňovala. Zabere vám to hodně volného času. A tak poměrně, když máme před vystoupením, tak ano. Mm-hmm. Tak ano, a jinak tury prostě různý. Ráda se toulám přírodou. A sama? Sama u dcery se psy. Má 3 psy, takže si to užívám tam v lese s nimi. Ale jinak co ještě? Samozřejmě kultura. Různý divadelní představení, muzikály. No, taky víte co? To. Ráda chodím do kaváren. Pozorovat lidi. Baví vás pozorovat lidi? Přesně tak. A když takhle chodíte po těch kavárnách, po té kultuře, nechybí vám někdo? Třeba partner? No, v tomhle případku ne. Ale večer určitě. Večer? Je takový, ale takhle mám dost přátel. Takže ani v té chvíli ne. Ale večer, jako když přijde, tak samozřejmě, když se člověk dívá sám na televizi, nebo prostě si dám sama 2 vína. Takže určitě ve 2 by to bylo lepší. Ale přes den určitě ne. Jak dlouho jste sama? Teďkon 3 roky. Jste se rozešla s partnerem? Rozvedli jsme se, ano. Ale bydleli jsme spolu do, vlastně i po rozvodu, tak do jeho odchodu prostě, že zemřel. Aha. Před Vánoci, takže taky bylo takový těžký pro vás. Ale chtěla jsem se zeptat vás spíš, kdy se mi přimane na takovýho odborníka,
co ženy od vás převážně chtějí, třeba jestli jsou to střihy nebo účesy takový spíš jako extravagantní nějaký, nebo samozřejmě ty mladší třeba, jo, ale v mém věku taky se pouští do takovýchhle experimentů. Taky, ono záleží na typu člověka. Jsou ty lidi, kteří jsou hodně konzervativní, kteří se drží při zemi, pak jsou lidi, kteří si vymýšlejí nesmysly, který mít opravdu nemůžou, pak jsou lidi, kteří experimentují, mají na hlavě lecos, záleží, opravdu jako lidi chtějí všechno. Nedá se říct, že by chtěli jenom třeba krátký vlasy nebo jenom hnědý barvy. Opravdu dneska je taková doba, že se nosí všechno a ty klientky opravdu všechno chtějí. Tam potom záleží, v jakém stavu jsou ty vlasy a co nám dovolí vlastně ten vlas tvořit. Protože když jsou ty vlasy zdraví, tak můžete vytvářet účesy, barvy, jaký chcete, ale když jsou ty vlasy poškozený a takový přeschlý jako u vás, tak tady prostě moc toho vymýšlet nejde, protože ono to pak fakt nevypadá hezky a ty barvy nedrží ani ty účesy, takže je to vlastně to, co já říkám pokaždé, v každém díle, že na prvním místě a důležitá je ta kvalita toho vlasu. Ano. Odrosty natřeme barvou, abychom zakryli šediny, necháme působit, následně naneseme přeliv, aby spálené vlasy dostaly lesk. A nakonec umyjeme. Jsem na to zvědavá teda, co tam bude pod tím ručem. Teď to skoro ani nepoznáte. A u vás jsme opravdu zvolili tu proměnu takovou decentní, abyste to byla stále vy. Tak. Jdeme na stříhání. Víte, co mě zajímá? Ano. Jak to vypadalo dřív, když jste chodila třeba do salonu? Když jste byla mladší? Jako myslíte, kadeřnický? Nechodila jsem do salonu. Nikdy? Ne. Vůbec? Ne. My máme v rodině, teda jsme měli tetu kadeřnici. To má kadeřnice, holička v jednou. A ta stříhala vždycky celou rodinu. Takže vlastně dneska jako, už není, ale... Takže vlastně dneska jste jako úplně poprvé v salonu v životě, kadeřnickém? No, byla jsem třikrát. Třikrát. Úplně poprvé, když jsem se vdávala. Jak to probíhalo? Jaký vám udělali účes? No, účes byl takovej, že jsem přišla domů a dala jsem hlavu pod vodovod a... Super. Bylo. Super, tak to určitě stálo za to. No, to tedy. Tak, teď vás poprosím, vůbec se mi, ale vůbec se nehýbejte. No a po druhý, to si pamatuju, to bylo před maturitou. Na maturitní ples. A tam to bylo takový hokus pokus s barvou. Co vám udělali? No, měla jsem to takový dores z blond. A to bylo celkem dobrý, protože jsem měla dlouhý vlasy, takže jenom vyčesila takový kokrél nějaký. To bylo dobrý. A po třetí naposledy, takže opravdu jsem byla třikrát. A po třetí naposledy, když jsem se zase vdávala, a to dopadlo nemlich to samý, že jsem strčila hlavu pod kohoutek a... Účestala jste si to sama. Takže jste byla dvakrát vdaná. Ano. Tak jste měla teda dva partnery. Papírový. Papírový, ano. Co to znamená papírový partner? To, že jsem byla vdaná. Že jste byla vdaná. Ale jako jinak jste si nerozuměli, nebo... Že i my, když řeknete, že máte papírovýho manžela, tak to jako znamená, že to byl... Jako právě, že jsme si velmi rozuměli. Jo, protože když řeknete papírový sňátek, tak mi to přijde jako z rozumu, jakože, nevím. No, tak já právě myslím, že ty z rozumu jsou ty nepapírový a nejdýl vydržej, než ty papírový. Nůžky, hřeben i vlasový mák Tomáš Arsov už kmitají na 100%.
zkrátíme trochu tu a taky tady. Uvidíme, co si na milou Aničku nakonec vymyslel. Aničko, já už mám ostříháno a teď vás otočím. Poprosím vás, předkloňte se hlavou dolů a já vám ty vlasy nastajluju a ukážu, jak byste se o ně měla starat doma. Je, proto je hodně. Tak, úplně dejte hlavu prosím dolů. Úplně takhle? Jo, jo, jo. Uh-huh. A pokud budete používat nějaký pěnový tužidlo, třeba do vlnitých vlasů, tak byste si je vlastně měla vždycky rozetřít takhle v dlani a jenom do těch vlasů lehko vmačkat. Aha. Protože se dostane úplně všude a neslepí vám to ty vlasy. Aničko, nasadím vám teď na hlavu čepici, uh-huh, takovou lehoučkou. To kvůli tomu, aby vás diváci neviděli úplně ve finální verzi. Ano. A odvedu vás s Hankou na make-up. Pro mě nemůže pokračovat. Aničko, pojďte dál. Tady vám představu Hanku. Dobrý den. Dobrý den. Hanka, těší mě. Tak, neváhejte, vezměte místo. Neváhám. Dlouho jste neseděla, že? Ano, přesně tak. Tak, víte, co vás tady čeká? Líčení určitě. Ano, správně jste to viděla. Hani, co tě napadne, když vidíš vlastně Aničku tak poprvé naživo? Mm-hmm. Tak tady se určitě zaměříme u Aničky na pytle pod očima. Budeme se snažit projasnit to oční okolí a obočí, o který tam nevidím, takže určitě ho dokreslíme a dáme tomu obličej tvar. Dobře. Já si myslím, že tady by bylo docela dobré zmínit, když už máte ten problém s tím obočím, mm-hmm, protože co vidím třeba na ulicích hodně dámy, které mají nesmyslný tvary, co to vanilkový rohlíčky, hokejky nebo tak, takže si myslím, že tady by bylo dobré i pro divačky třeba zmínit, když je někdo určitě stejný typ jako Anička, co s tím dělat. Určitě naučíme jak Aničku, tak i divačky, jak správně si to obočí vlastně nakreslit, aby to udělalo krásné oči a ne smutné. Dobře, tak jo, nechám vás dámy, můžete kreslit, malovat. My se uvidíme za chvíli. Moc ti děkujeme. Děkujeme. Tak my začneme. Nejprve si odmastím pleť a potom začneme s make-upem. U vás určitě začneme pleťovkou, tudíž si uděláme lehký make-up, který vlastně nadále vykonturujeme, zapudrujeme a potom se pustíme na to obočí. Pověste, Maničko, líčíte se? Líčím se, ale líčím se tak jako denně líčení, což obnáší obočí, ano, a řasenku, těm končím, mm-hmm, ale s knarty tedy. Dobře, takže jste zvyklá něco nosit na rtech. No, určitě lásk. Mm-hmm, výborně. Mám pokladí v kabelce. Čím si obočí kreslíte? Používat nějaké tušky nebo stíny? Já jenom stínama. Mm-hmm. Poněč mě žádný nenarostlo, jiný si ho vytrává, já to teď. Mě nenarostlo takže stínama, aby to zase nebylo takový moc výrazné. Určitě. A držíte se svého tvaru nebo se snažíte dokreslit i trošku jiný tvar? Ne. Svýho. Uh-huh. Jak to narostlo, tak to dobře se snaží obtáhnout. Tak já vám ukážu toho nějaký, se bojím. Nějaký trik. Typy, triky. Mm. A ukážeme si, jak udělat vlastně takovýto dokonalé obočí. Uh-huh. Aničko, tak jak jsme se bavili, že bohužel trpíte pytlema pod očima, ano. Máte kruhy, takže se snažím to zakrýt. Nejdřív jsem vám nanesla velmi lehký make-up na celý obličej a na to, abyste dobře zakryla, vždycky doporučuji sehnat korektor, aby byl aspoň o jeden odstín světlejší, než vlastně ten daný make-up, tudíž vlastně krásně projasníte to oční okolí, mm-hmm, a lehce se ty kruhy potlumí. Pro ženy, co mají pytle a kruhy pod očima, určitě doporučuji chodit na kosmetiku, případně používat chladivé masky, klidně se je dávat do lednice, aby se oční okolí uklidnilo, schladilo a vlastně ten otok trošku zmizí. A co se týče toho make-upu, tak doporučuji třeba ohledně korektoru, aby vždycky zvolili světlejší odstín než make-up a vlastně trošku to protáhli níž. Udělali si takový trojúhelníček, který vlastně pak prstama zapracují do ztracena a oční okolí se projasní. Aničko, tak abyste docílila toho ideálního tvaru obočí,
tak nejtmavší bod a vlastně nejvýš uvedený bod je, když si vezmete od špičky nosu skrz panenku, tak vlastně tam, kde to končí, tak tam uděláte ten nejtmavší bod. Aha. Tak potom, když půjdete od špičky nosu skrz vnější koutek oka, tam by obočí správně mělo končit. A začíná vlastně, když si dáte přímo třeba štětec, kterým to budete vykreslovat, tak si ho vlastně zase dáte na špičku nosu a tam, kde se to protíná, tak tam by obočí mělo začínat. Určitě u vás je dobrá volba kreslit stínem, co jste říkala, že děláte. Ano. Určitě doporučuji pak aspoň kartáčkem ještě pročesat, aby bylo co nejvíc přirozené. Tak jsme, Aničko, úplně u konce naší proměny. Teda alespoň tady u mě u make-upu. Moc vám děkuju, doufám, že budete s celou proměnou spokojená. Ráda jsem vás poznala a teďka bych vás poprosila za naší stylistkou Simčou. Poslední úpravy před velkým odhalením. Jak se bude Anička cítit, až se uvidí v zrcadle? Nabije jí proměna ještě větším optimismem nebo bude k některým částem proměny kritická? Pojďte tady, nebojte, tady. Já, takhle. Ještě se neuvidíte, pojďte, ještě ne. Tak, Aničko, máme to za sebou. Co vás napadne jako první, když si vzpomenete vlastně na celý ten den s námi strávený? Protože jsem nikdy nebyla na kosmetice, nemám srovnání. Ale tohle paní bych doporučila, ať se klidně sjedou i z jiných měst, nejenom u nás v Praze. To jsem moc rád. Bylo to, musím říct, že vypadáte opravdu perfektně. Hned bych vás poslal někam do Paříže, abyste si tam sedla někam do kavárny, dala si kávu a opravdu vám to moc sluší. Ráda byla jste někdy ve Francii? No jistě, v Paříži mám kamarádku Zuzanku. Tak o to víc teď důvod, abyste vyrazila opět znovu. Tak, já vás poprosím teď zavřít oči. Až řeknu tři, tak je otevřete, jo? 1, 2, 3. To je bláho, to jsem to viděla jenom ostří a mokrý. To je krásný. Děkuju. Nemáte vůbec tak. Fakt jste šikulka. Teda z toho mýho drnu, co jste dokázal. A to jsem žádný zázrak nedělal. Opravdu stačilo jenom málo a ten styl učesání, jak jsem říkal, ať si to nekartáčujete a nosíte ty kudrnatý vlasy, protože vám to moc sluší. Že by se člověk měl smířit s tím, co má, narostlo, tak, co má. No. Říkám, příroda to chtěla, tak mělo by to tak zůstat. To je úžasná proměna, jako prostě co se týče účesu. Paní, která mi dělala vlastně kosmetiku, mi i dala rady, což je smutný, že v mém věku jsem to ještě nějak neviděla, nepostřehala, nikde ne to. Paní vizážistka také jako skvostná, jako mě hezky nalíčila, jsem spokojená. A dokonce se i trefila barvama. Tak a já tady pro vás mám překvapení, protože vy jste přišla sama, ale sama úplně nebudete. Pojďte za námi. Mám tady vaší kamarádku. Kamarádku. Tuto. Ahoj. Ahoj. Ty jsi krásná. Ty jsi úplně jiná. Co? Ty vlasy, kde to všechno máš. No nádherný. Rozbavila jsem se tou chůru. Nádherný. Ty. A omládla jsi vysloveně. Je, děkuji. Taková to elegantní. Taková elegantní jsi. Taková ležerná. No, jasně, ale je to nádherný. Vypadá to krásný. Super. To se teda opravdu povedlo. No, asi začnu uvažovat taky, že něco ze sebou udělám. Máš to opravdu krásný. No teda to jsem úplně tak mile překvapená. Jo, já jsem je vždycky předtím, jo, znala takové, fakt, jak kdyby prošla průvanem, jo, ty vlasy. Teďka to má krásně upravený, i ta barva je taková, vypadá dobře, no, líbí se mně moc. U Aničky jsem zvolila vlastně zemitý barvy, jelikož ona mě i sama říkala, že má ráda hnědou, tak jsem se toho chtěla držet a chtěla jsem jí vlastně vyhovit v tom, co ona má ráda, v čem by se i dobře cítila. A zachovala jsem jí takový elegantní, čistý styl v těch podzimních barvách, což je trendy letošního podzimu. Outfit pro pořad Tomáš Arsov v akci věnoval obchodní dům Desired. Ještě než odejdete, než mi utečete, mám pro vás pár dárků. Toto je od partnera Babyliss, je to kulma na vlasy. Kdybyste si chtěla trošku vlasy přitočit, nebo kdyby vám to nešlo, máte tady pomůcku, se kterou vám to půjde snadno.
Od partnera Klášterní oficína, to jsou produkty, které používala Alena na kosmetice ráno. Všechno vám určitě řekla, co je třeba používat, tak to od nás dostáváte jako dárek, abyste si mohla doma s tou proměnou dále pokračovat, abyste udržovala tu pleť. A ode mě dostanete z mé kosmetické řady, jsou tam vlastně tři produkty, je to přírodní kosmetika na vlasy, šampon, kondicionér a bezoplachová péče, abyste si mohla krásně udržovat takovýto účes. A myslíte, že vás můžu poprosit, že za půl roku můžu u vás takhle se objednat? Určitě, určitě přes recepci cokoliv možné, takže můžete. Já vám moc děkuju, mějte se krásně, ať se vám daří, udržujte se ve francouzském stylu. Myslete na mě, až se budete česat. Řekl jsem vám, co s tím. A teď můžete vyrazit do ulic, můžete se hezky bavit. Tak já ještě jednou moc děkuju. Děkuju vám taky, mějte se krásně. Taky, já děkuju vám za... Opatrujte kamarádku. Nádherná. Díky. Nashledanou. Tak jo. Nashledanou. Mějte se hezky. Kamarádka reagovala jako pro mě pozitivně, že se jí to líbilo. Uklidnila mě, že... Nebo potvrdila mi to, že já se v tom fakt dobře cítím, no. Tak to mi udělala ráda, že se jí to líbí taky. Určitě jí pozvu na dvojku, protože mě překvapilo, že si mě přišla vyzvednout a že jste to takhle dokázali zařídit.